Znáte pěvecké duo Ben a Mateo? Jestli trochu tápete, zeptejte se svých dospívajících dcer. Právě dívčí publikum zaplňuje koncerty těchto dvou sympatických mladíků a nejinak tomu bylo ve Velešíně, kde svou hudební show odstartovali v pátek 2. září za velešinským kinem. Baví nás vidět, lidi se smát, užívat si to, skákat a je to super. Jak jste si to užili tady ve Velešíně? Bylo to úplně skvělý. I když tady bylo trochu méně lidí, tak stejně jsme se to strašně moc užili a já bych si to klidně zopakoval. Ben a Mateo svým vystoupením potěšili i početnou skupinu faninek, která dorazila na velešinský koncert ze Zlivy. No, kluci jsou prostě úplně úžasný, mně se líbí všechny jejich písničky, sice se mi tam teď smějou, ale to mi úplně vůbec jako nevadí. Písničky znáte třeba nazpaměť? Jo, všechny, úplně všechny, od začátku jsem tady. Já jsem se přijela, protože jsem je neviděla už půl roku a strašně mi chyběly. A sleduju, protože mi přijde, že jako mají úplně jiný styl písniček než jako ostatní a jsou originální a ničím, vedou si prostě svoji vlastní cestu a nikoho nekopírujou. Kluci jsou prostě úžasní a hrozně moc pro mě znamenají, jejich písničky mě hrozně baví a jsou prostě dokonalí. Ben a Mateo ve Velešíně představili i nové písně. Nakročeno mají na podobnou cestu, kterou šla třeba kapela Lunetic. Děkujeme vám, kluci! Kromě hudebního zážitku se i soutěžilo a návštěvníci koncertu si tentokrát mohli odnést i velmi pěkné ceny. Maximilian Čada! Tahle ta budova, která za námi je, ta budova kina, ta má teďko v září 20 let od svého postavení a zprovoznění. Takže jsme na to vymysleli takový kvíz a kdo ten kvíz vyplnil, tak vlastně se mohl postoupit do toho slosování a byly tam zajímavé ceny, nebo zajímavá cena byla hlavně ta hlavní, nebo ta první a byl to vlastně paddleboard, který tady vidíte za mnou a ty ostatní, aby jim to nebylo líto, tak vyhráli aspoň volné stupenky tady do našeho kina. Hlavní cenu si odnesl nejmladší návštěvník koncertu, 7letý Maximilian Čada. Maxiku, co říkáš na svoji výhru? Je to super. Co jsi vyhrál? Paddleboard. Mám obrovskou radost. Ale to jsme měli, byli jsme u moře a měli jsme ho půjčenej, takže úplně mám strašnou radost, že budeme mít svůj. Tradiční pouť přilákala v neděli 4. září do Velešína stovky lidí. Slavnosti, které už léta definitivně uzavírají letní prázdniny, nabídly spousty zábavy pro všechny věkové kategorie. Pohádky a rozpustilé písničky nadchly rodiny s dětmi. Dechová hudba potěšila seniory. Teď za námi probíhá právě pohádka o bolavém zoubku. Od 11 hodin do 14 budou hrát jeho čeští rodáci. Pak od 2 hodin uvidí děti další pohádku o veliké řepě. A od 15 do 17 hodin zahrají leťáci. Stánky na historickém náměstí překypovaly nejrůznějším zbožím. Nechyběly ručně zhotovené šperky nebo vyhlášené pečivo z velešínské chlebové pece na Kantůrkovci. Vy tady už od rána máte ohromné fronty lidí. To znamená, že jste se museli na to nějak předpřipravit. Kdy jste to všechno napekli? Peklo se to v noci, přes noc. Chodí 5 lidí, dělají to s láskou a proto to je výrobky, vypadají, jak vypadají. Co všechno nabízíte? Chleba, housky, zelňáky, placky, bylinkový, česnekový. Já už jsem na něj zvyklá, protože se ho kupujeme každý rok a je opravdu výborný. Tady můžeme předvést kus chleba tady. Je křoupavej, voňavej a myslím si, že se poved. Ale chtělo by to k tomu asi klobásku, to budu muset ještě udělat. Milovníci dechovky z Velešína a okolí nešetřili slovy chvály a užívali si živou a veselou atmosféru nedělního dne s muzikou. S jeho českými rodáky si mohli zaspívat známé lidovky. Dulidaj polka, kterou upravil Jan Lipold, budou tady písničky od Ády Kubaty staršího. To vlastně ta dechovka má kořeny už do roku 52, kdy to byla Kubatova dechovka, pak to byla Iglovanka a teď jsme se přejmenovali na jihočeští rodáci. Kolik vás je rodáků? No tak rodáků je tady 13 foukačů a 4 zpěváci. V horní části Velešína pod poštou se návštěvníci proplétali množstvím stánků a užívali si rozmanitých radovánek. My jsme začali pohádkou o zkaženém zoubku
A teď jsme sem teda přišli, nejdřív se musíme rozkoukat, záleží, co si chlapci vyberou, tak něco jim musíme dopřát. My jsme vyrazili k rodičům, protože jsme tady se synem, s rodinou a potká se rodina, tak určitě dobrý, no. Příjemný, spojíme příjemný s užitečným. Sýl je úplně všechno. Je to krásný, je to každý rok vlastně, takže úplně vnoučatama jsou nadšený, prostě úžasný. Moc nádherný to je. Na pouťové atrakce se těšili hlavně děti, které stály se svými trpělivými rodiči frontu na kolotoče, centrifugy, labutě, autíčka, cukrovou vatu nebo srdce z perníku. Seznámit se s výrobou i s pracovníky společnosti Jihostroj ve Valešíně mohli návštěvníci dne otevřených dveří v sobotu 17. září. Lidé si mohli prohlédnout, jak se vyrábějí komponenty průmyslové a mobilní hydrauliky a letecké techniky. Lidé se mohou podívat, když to vezmu v podstatě od začátku vstupní trasy do showroomu, což je expozice současného výrobního programu, poté do nástrojárny, což je obslužní provoz, který zjednodušeně řečeno vyrábí a opravuje přípravky a nástroje pro hlavní výrobní divize, poté do divize letecké techniky a poté do divize hydrauliky, kde se vyrábí hydraulická čerpadla a motory. Je možné nahlídnout i do moderně vybaveného skladu. Samozřejmě všude jsou přítomní odborní pracovníci, kteří poskytnou výklad, jsou zde expozice výrobků. Zájemci mohli proniknout do tajemství výroby leteckých komponentů. Pro reálnou představu byl k vidění například schematický model křídla letounu s vnitřní technickou výbavou, která lidem zůstává skrytá. Nahlédnout mohli i do moderních prostor měrového oddělení divize hydrauliky. Naši kolegové tady umí změřit velmi mnoho přesných parametrů, nejenom čistě rozměrových, ale i geometrických. Jsme zde vybaveni technikou, která třeba umí změřit evolventu ozubení, což je kritický parametr u zubových čerpadel, která vyrábíme. Je tady třísouřadnicový měřící přístroj, který podle měřícího programu si takzvaně otečkuje nebo odotykuje dílec a potom vlastně zjistí jeho tvarové charakteristiky, což je rozhodující pro další pokračování výroby, ale i třeba pro náročné zákazníky, kteří vyžadují protokoly z takovýchto měření. Na den otevřených dveří zamířili návštěvníci všech věkových kategorií, získali nové zážitky i zajímavé znalosti od erudovaných odborníků. Já jsem tady pracoval vlastně necelých 48 let od vyučení, celou dobu na letecky, jo. No a dneska už je to změna, je to tam úplně jiný, jako teďkom lidi se vyměnili. Líbí se mi tu moc, nejvíc se mi líbí tadyhle ty věci do letadel a je to tu moc pěkný. Návštěvníci se zdají být spokojení, jsou velmi překvapení, co všechno se vlastně v Jihostroji vyrábí, protože Jihostroj má velký portfolio výrobků, myslím si, že to stojí za to vidět a je to opravdu zajímavé, jak spolupracujeme vlastně s celým světem, zajímavé projekty, takže návštěvníci jsou spokojení. Na své si přišli i milovníci motorek, kteří mohli obdivovat rychlé současné i retro stroje u expozice motocyklů Java. Jihostroj je v současnosti naše sesterská firma, takže neprobíhá pouze po finanční stránce, samozřejmě ta spolupráce, ale i po výrobní. My v Jihostroji v současné době zakládáme spolupráci na úrovni výroby motocyklů a vývoje motocyklů o velkém objemu, 3000 kubíků. Dnes tady návštěvníci dne otevřených dveří uvidí, jaké stroje. Přivezli jsme vlastně kompletní nabídku v současnosti motocyklů Java a je tady 7 strojů. Máme tady kombinaci jak motocyklů vyráběných přímo v Čechách, tedy v Týnci nad Sázavou, tak i motocyklů, které jsou licenčně vyráběny v Indii, i motocyklů, které se dostaly do Evropy ve spolupráci s argentinskou firmou RVM. Rodiny s dětmi mohly využít zábavného programu a také setkání s volejbalisty VK Jihostroj. Bude tady autogramiáda, která můžou lidi přijít, podepsat se, popovídat si, co budou potřebovat. Budeme tady do nějakých 2 hodin a vlastně všechno, co se zeptají, budou potřebovat, tak o to jsme my tady a budeme se jim věnovat.
Nechybělo ani chutné pohoštění. Na koláče, klobásy nebo salát s řízkem se stála fronta až do 14. hodiny, kdy Jihostroj své brány po vydařené společenské akci uzavřel.